Strana 34, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak, co pak je tady napsáno? Petr čeká na nejbližší autobus na zastávce městské hromadné dopravy. Je právě 7 hodin a 36 minut. Takže 7 hodin 36 minut, 7 36 je právě, no a co má zjistit? V kolik hodin odjíždí autobusy ze zastávky? Tak, aby to zjistil, tak se tady musí podívat na ten jízdní řád. Takže to zkusíme s Petrem. Jak se v tomhle vyznat? Takže, kdy odjíždí autobusy ze zastávky? Tady v prvním sloupečku jsou celé hodiny. A toto jsou minuty. Takže v 6 hodin nebo po 6 hodině odjíždí autobus v 16, šest, 6 šest hodin 16 minut, dále v 6 hodin 49 minut, 6:49. Tak, to je vše, po 6. Všechno po 7 hodině, v 7 hodin 12 minut, 7 12. 734 7 34 758 tak a já si myslím, že už to začínáte chápat, tak mě to pojďte diktovat po 8. hodině 8 kolik 8 12 a další 8 kolik minut 34 tak další už na další řádek 8 58 a ještě tady jsou tři autobusy po 9. hodině, 9 hodin 16 minut, 9 hodin 31 minuta a 9 hodin 54. Doufejme, že jsme vybrali všechny, rychle zkontrolujeme. Ano, je to tak. Takže se můžeme pustit do slovní úlohy. B. V kolik hodin Petrovi jede nejbližší autobus? Takže je právě 7 hodin 36 minut a nejbližší autobus. Čili tento čas patří tady mezi tyto dva časy. 7.34, tak ten by byl nejbližší, ale odjíždí Nejbližší autobus. Ten mu už ujel. Takže nejbližší autobus, který stihne, jede v 7 hodin 58 minut. Opravdu? Výborně. Tak, Cčko. Kolik minut musí Petr počkat na nejbližší spoj? takže je 36 minut, 7 hodin 36 minut, nejbližší mu je 10 hodin 58 minut. Takže 7 hodin to je oboje od 58, kdy nám jede ten autobus, odečteme 36, takže bez 30, 28, bez 622. takže Petr by měl čekat 22 minut. Mhm, ano, i příklad máme správně. No a teď, před kolika minutami Petrovi ujel poslední autobus. Takže je 36, a tenhle ten autobus byl ten, který mu ujel. Takže 36 minus 34, jednoduchý příklad dvě. Autobus mu ujel před dvěma minutami. No to měl docela smůlu, tak si musí ještě 22 minut Počkat. Tak to by bylo k jízdnímu řádu. Vy můžete si vybírat na další úkoly další časy a můžete říkat, za kolik minut mu jede, anebo před kolik minutami mu ujel, a nebo si také vezmete váš jízdní řád z vašeho okolí, z vašeho města či vesnice, no a můžete zkoumat, Kdy vám jezdí autobusy, kolik je hodin, kolik máte času a tak dále, takže se můžete pustit docela do zajímavé práce.